dneska byla poslední možnost možná Vary tak nějak si dát k sobě, aby se ještě mohlo bojovat v tom playoutu, který teda nevím, jak bude vypadat, co to bude za zápasy. Ale dneska existovala ještě možnost se k ním přiblížit, my jsme to neudělali. My samozřejmě celkem, když to řeknu, tak jsme nasazení měli. Já myslím, že tam byla strašně klíčová šance za Grapana, kdy netrefil vlastně odkrytou bránu. Tam my jsme měli do vedení a určitě by se to vyvíjelo trošku jinak, protože my se prostě, naše mužstvo se střelecky trápí, to vidíme všichni, jako to prostě, ač se tady s tím lopotíme, tak prostě ty úspěchy nepřicházejí a je to už, než udržet prostě takovýto dobrou tréninkovou práci, odehrát ty zápasy. Ale bohužel ještě dneska se nám zranil Doudera, nevíme teda úplně přesnou diagnózu, takže jeden z těch klíčových hráčů je vlastně zase ještě na Marotce zraněný, což už je dost, když počítám, že je tam Patera, Dragan, takže to už je dost na nás. No. Tak co vám to můžu říct, nic víc. My samozřejmě jsme obrovsky spokojení se ziskem 3 bodů. My jsme, neříkám, jsme jeli s cílem vyhrát, ale jeli jsme sem s cílem bodovat. Chtěli jsme, dá se říct, soupeře udržet v tom odstupu, který máme. To se nám podařilo, za to jsme rádi. Já bych chtěl kluky pochválit. Myslím si, že jsme kluky upozorňovali na to, že soupeř samozřejmě po třech utkáních nezdarech s nulou na kontě střelných branek, že určitě bude mít pokyny všechno dávat do brány střílet. A naši kluci na to byli připravení. A já jsem rád i tady za tu maličkost, protože nám se taky v posledních utkáních nedařilo. A zkrátka jsme rádi, jsme spokojení a budeme samozřejmě chtít podávat v dalších zápasech co nejlepší výkon.